A nyní bychom potřebovali doplnit URL adresu, to znamená toto href, konkrétně tuto část mezi uvozovkami, my, protože když si všimnete, že naše odkazy v tuhletu chvíli vůbec nikam nesměřují. Tak je to jasný? No tak protože href je prázdné. Takže, jakým způsobem to můžeme doplnit? No tak, mohli bychom to napsat ručně, to znamená, kamže to má vlastně směřovat. No tak je to movies lomeno a tedy, tady bychom doplnili jednou Harry Potter, potom Mortal Kombat a Smrt v dešti. No a kde to máme? To je v tomhle tom one movie. Je to tak? Takže jenom bychom sem opět napsali tyhle závorky a napíšeme one movie. OK. A to je tak dám bez mezer. Tak. A když se podíváme, tak Harry Potter směřuje na Harry potra. Super. Mortal Kombat. Mortal Kombat. Smrt v dešti. Smrt v dešti. OK. Super. Takže to bychom měli. Výborně. No ale je tady jeden základní problém a to je to, že opět Movies je hardcore, to znamená, že je to natvrdo napsané. A to my nechceme. Takže jakým způsobem to můžeme udělat? No, my už víme, že to Movies můžeme něčím nahradit. Čím to můžeme nahradit? No, my to Movies totiž máme tady posláno pod označením Movie URL. Jo, to je to Movies. No a to Movie URL přijde kam? To přijde sem sem do toho souboru. No a to je přesně by to, co potřebujeme, že jo? Protože když se podíváme na ten index, kde si vlastně hrajeme tady z malo, což je právě tenhle ten soubor, kde máme to hrev, no tak sem se bude renderovat celý index.zml. To znamená, když se v tom malo někde najde to movie url, to znamená tohle, no tak se tam automaticky doplní lomeno movie, chápem? Jo, protože nezapomeňte, že vlastně tady se to všechno schází, jo, tenhle ten obsah celý se vlastně rendruje sem, takže my, a protože tenhle ten soubor zná to mluví URL, jo, což máme tadyhle dokázané, někde tadyhle jsme ho měli tady, jo, tak soubor ho zná, no tak ho můžeme klidně použít, jo, není problém. A to je právě fajn. Takže jdeme na to. Takže jak to vlastně bude vypadat? No tak tady musíme opět sestavit adresu, ano. Sestavení té adresy, možná si řeknete, hele, tak to už jsme dělali, ne, to jsme dělali tadyhle. Kde to bylo? Uh, DD, již vlastně, jo, tady, reverse. Jo, tím způsobem. No, jenže reverse funguje tady ve views, ale reverse vám nebude fungovat tady v Django language, nebo Django template language. OK, takže uh, jakým způsobem to uděláme? No, ono tady právě existuje alternativa, která se jmenuje, překvapivě, URL. A to URL vlastně skládáme stejně. To znamená, že my tady máme to Movie URL, No, takže movie url, boom, to je tohleto, movie url, jo, což je to movie v té adrese, nebo movies, tak, movies, jo, takže movies a teď on za to dáme jenom one movie, takže to je třeba Harry Potter, takže z toho vznikne movie url, neboli movies lomeno uh, Harry Potter, movie Movies, lomeno, Mortal Kombat Movies, lomeno, Smrt dešti. OK, dává smysl? Tak a pojďme se podívat, jestli to vážně funguje. Jo, kliknu na Harry Potter, mám sem Harry Potterovi, Mortal Kombat, Mortal Kombat. OK, vidíme, že Smrt dešti, všechno krásně funguje. Tak jo, super krása, nádhera. Jo, takže tím, jedním způsobem můžete sestavovat URL. Jenom znovu opakuju, tohleto celé se vyrendruje sem, ano, tady do toho indi, tady v tom indexu, takže tady se to rendruje, takže jsem si představte, jakože že ten index to se načte celý, no a protože tenhle soubor VO o mluví url, tak ho tam krásně dosadí.